Tak jo, tak vítejte u dalšího dílu naší postapokalyptické série. Co mi líbí? Postapokalyptická série. To je dobrý. Takhle to asi to nechám. Ale už se nám tady dovařilo uhlí. Takže já nám tady vypolovat nějaký ten kámen, jak jsem slíbil, kolik ho budu potřebovat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, krát dva, 14. Budu třeba 14 kamene. Tak 14. A to mi budou stačit dva kousky uhlí. Z toho zbytku krom jednoho si udělám torče. Ale pocenu, myslím tě tak. A budu to tady nějak dál rozšiřovat chvíli. Zase nejsem jistý, jestli to není to podvádění, to, že si jakoby ty tlustší stěny dělám až teď, ale mně to nějak nedošlo a snad mi to nějak prominete. Tak. Takhle po jednom to tam dávat, já si blbost, ale tak. Každopádně, budu určitě potřebovat jednu čestu, co dám sem. Tady to bude jasně jedna, dva, ještě jedna tady bude, dobře, tak tu speciální čest, tak tuhle tu čestu dám třeba sem. Sem budu dávat věci, se kterými přijdu zvenčí. Dokud nebudu mít ten zdroj té vody. A začne se to tady nějak trošku osvětlovat. Mám si jedno světlo. Třeba sem. Mám si jedno světlo sem. Další třeba sem. Tak jo. Prozatím by to mohlo stačit. Z jako toho uhlí zatím nemám tolik, abych s ním mohl nějak výrazně plejtvat. Co se týče jídla, budu muset docela rychle něco vymyslet. Musím sehnat nějakou vodu, abych mohl začít farmit to obilí. Což znamená jedinou věc, a to, že budu muset začít kopat dolů. To je jednoduchý docela. Co ty, už jsi hotovej? Já teda musím počkat, než tohle se dokončí. Tam si budu muset udělat ještě někde nějakou farmu na stromy. A tak mi jako dochází, že jsem vůbec, ale vůbec nevychytal, že mám hrozně málo hlíny, kterou budu potřebovat na úplně jakýkoliv farmení. To mi teda vůbec nějak nedošlo. Ale tak nějakou snad najdu při kopání, ne? Dobře, teďka to se mi dělá z toho další uhlí. Nechci všechno jungle dřevo na to vyplejtovat, ale každopádně si tady udělám čestku, pod sem ty. Si hodím čestu, do té si nacpu všechny tady ty věci, které jsou teďka docela vzácnosti pro mě teda. Ve chvíli, kdy se pro ně už nemůžu vracet ven, nebo aspoň nějakou dlouhou dobu se vracet moc nebudu. Hele, mě by zajímalo, jak se dělá ten, takový ten rámeček. Se dělá jak se může dělat ten rámeček. Takhle určitě ne, to je česta, ale udělám ještě nějaký další styky. Ještě trochu. Tak. Třeba nedělá takhle ze styku, co myslíš? Ne, dobře. Chci dělat takový ten rámeček, jak jsem na tady věci, já si tam chci dát ten pickaxe. Počkej. Jsou to je item nebo blok? To je asi blok spíš, ne? Třeba přesně tohle je ta chvíle, kdyby se mi hodil ten
A se omlouvám, mám trochu vyschlo v krku. Ale přesně ta chvíle, kdyby se mi hodil not enough items. By mi ukázal krásně ten recept. Já ani nevím, jestli na té oficiální wikině ten recept je, protože jak je to z toho snapshotu. Já ani nevím, jestli tam tohle to je. Plant. Unused lock, čepičky, flower pot, command block, cobblestone wall, beacon, dirt slab, gear, check obsidian, lantern, ruby or spike block. Kde to je? Sakra. No tak. Dobře. Tak. To mohla takhle pauznout mezi tím, no to nevadí. Se na to podívám. Já už to tady mám, to, co jsem si možná měla jít předtím. Aha, já na to... Ne, to je něco jiného. Čekej. Hom hom ho. Hele, tady. Konečně. Teď by to už mohlo. Bych to už mohl najít. Kdy jsou ty zdi, ty jsou v pohodě, ty jsem přibližně vymyslel, jak se dělají item frame. Je, já potřebuju kůži. Já potřebuju kůži na to. Je. Jsou to styky do kolečka, jak jsem je dělal předtím, ale ještě doprostřed potřebuji nacpat kůži. Tak, to je pešek. To je blbý, to je blbý, to je blbý. To je blbý. On každopádně... To si to nechám tady běžet. To si tady nechám takhle. Dřevo si tady nechám. Sticky, ty si vezmu sebou. Udělám si nějakou další výbavu. Ještě budu potřebovat lopatu. Budu potřebovat meč. Sekeru si dělat asi nebudu, tu zatím nepotřebuju. Takhle no, jídlo žádný nemám. Jo, tak, kterým směrem budu kopat dolů? Taky jsem měl vymyslet to, že potřebuju... Ach jo, já jsem zapomněla tolik věcí venku. Ono se to zdá, že jakoby ten den je hrozně moc času, ale pak když to člověk začne hrát, tak začne zmatkovat a prostě najednou to vůbec nejde. No, dobře. Tak jdem dolů. Si možná ta vezmu. Udělám ještě jeden krumpáč. Se mi bude hodit. Nějaký bloky si hodím sem třeba. Tak jo. Ale to by to asi, to možná je braný jako další, to, tak počkat, tak to udělám, jo, no, já už vím, jak to udělám, dobře, to udělám takhle, jo, let's to, dělám si nějaký schody, dveře, tady schod, Dobře. On se taky nepůjde. Takže takhle nic. Můžu sem dát dveře? Můžu, že jo. Tak. Takhle. Běž tam, běž tam. Ty běž taky tam. Takže sem. Šup, tam si... Tam nemůžu dát.
jo. Dobře, to děláme takhle. Tak, dobře, a je to vyřešeno. Dobře. Slyším tam nějakého pavouka, ale ten mám pocit, že je venku. Mám pocit, že jsem ho slyšel už venku. Takže to by mělo být v pohodě. Ale každopádně jakoby bylo by fajn, kdybychom už někdy v blízké době narazili na nějakou jeskyňku. Co? Jak se tam dal ty schody Minecraftet, jo. Bylo by fajn, kdybychom už narazili brzo na nějakou jeskyni. Tak už mě... Tady trošku to... Tohle to moc nízko je, co? Takhle to má být. Je, tady... To nevadí. Zmatečný, ale... Dobře, už takhle. Tak nějakou jeskyni. Ale, hlína. Mohlo něco znamenat. Já se zpátky, já se omlouvám. Bum, bum. Bum. Co ty tady takhle? Hlíno. Ne, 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 běž pryč, umírám. Moc. Tak. Dobře. To nebylo dobrý. To nebylo vůbec dobrý. Tohle to se musí dávat fakt trochu bacha. Protože to by mohlo být pěkně blbý, kdybych takhle. Za to bych si měl nějak ubrat nějaký život nebo něco aspoň. No. No. Každopádně tady takhle. Takhle otočku s tímhle směrem. Pokračovat do hlubin. A ani nevím, proč tam dávám ty schody. Když bych je tam případně mohl udělat potom, ale tak. Ale, co slyším, co to je? Slyšíte to taky? Nebo jenom... A tady nevím, jak to bude s tou hlasitostí na tom videu. Je. Yeah. Bum, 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 bum. Tak jo, tak. Už by to fakt chtělo narazit na nějakou jeskyni. Je pravda, že tím, že jsem začal jako nahoře na kopci, tak jsem si taky moc jako to neulehčil, ale... Aspoň mi docela dost materiálu na začátek, to chci vlastně tady. Ale no tak. No, když se snažím dávat ty schody jinam, než bych měl. Tady už je gravel. Mohlo znamenat, že by poblíž tady mohla být ta nějaká jeskyně. Co vy na to? Vykopeme tady ten gravel v okolí. Budu doufat, že to zase někam nepovede ven. Hele, uhlí, výborně. Flint se taky někdy časem hodí určitě. Sice to teďka říkám, ale pak ho nikdy nepoužiju a budu ho mít zase tu plnou bednu a nebudu vědět, co s ním. Ale tak, to se stává, nebreč. Každopádně teda, tady je uhlí, což je teda... v tuhle chvíli zatím ještě furt cenný materiál.
Jo, no, další nový zvuk ve snapshotu při levelování je takovýhle zvuk. Jinak teda nechci se to do tvůrců Minecraftu do Mojangu nějak navážet, ale tenhle ten zvuk se při tom, když nabídete nový level, tak se podle mě až tak jako nápadně moc to podobá zvuku, který v jednom modu má nějaká příšera. Myslím, že to je Mow Creatures, nebo tak nějak se to jmenuje. Nebo More Creeps and Weirdos. Jedno z toho to je. Jeden z těch modů to je. A jo, tohle je místnost nová. Takže bych tady měl mít asi dveře. Dobře, uděláme dveře. Já vlastně nemám dveře. Jinak teda už začínám mít docela hlad, což není úplně dobrý. Tak jako vykopal, tak teďka to zase zakopu. Tady budu muset hodit dveře. A to se asi nedostanu nahoru. Tak ještě o kus dál. Tak jo, se vrátím nahoru pro dveře, který sem dám. Dobře položený šutry. Dvířka. Já myslím, že budu potřebovat i dveře pro vstup do jeskyně nějaký. Asi jo, tak. Děláme takhle. Už je asi noc. Což znamená, že bych mohl jít ven zkusit. Vlastně stejně, dokud nebudu mít vodu, tak nikam nemůžu. Jakoby ven pro věci. Nebo respektive můžu, ale je mi to úplně k ničemu, že si ty věci nemůžu vzít. Kilm. Vidíme pochodeň třeba sem. A asi pokračujeme dolů. Ty schody už nějak tam. Ne, udělám. Ne, tady zvětším tady tu místnost. Z toho pak někdy udělám třeba nějakou farmu nebo něco. Myslím, bych z toho mohl klidně farmu udělat hned. Mám nějakou hlínu u sebe? Nemám žádnou hlínu u sebe. Dobře, jak z toho farmu na ty kakaový boby neudělám teďka. Ale nevadí. Tak jo. Ale každopádně tady tu místnost trochu zvětším, ale fakt už bych potřeboval najít nějaký jídlo. Myslím si, že když zabiju zombíka v nějaký jeskyni, tak normálně to zkažený maso jíst můžu. Není to teda úplně ideální zdroj potravy, ale asi nějakou chvíli s tím budu muset vyžít. A já teď začnu dál kopat třeba tady. Což znamená, že tady budu muset zase udělat dveře. Dobře. Nevadí. Jako zatím jako tady ty omezující ty pravidla jsou docela fajn, když to jako je docela fail, že jakoby nikde v těch pravidlech není jako co mám dělat, když se mi stane přesně to, co se mi stalo tam předtím, že jsem prostě se prokopal ven, jestli jako se mám zabít nebo co s tím mám dělat, no. Jsem každopádně slyšel někde zombíka, což by mohlo znamenat, že někde poblíž by mohla být nějaká jeskyně. Za což bych se vůbec nezlobil. Tady je další uhlí, to je fajn. Uhlí je dobrý, uhlí potřebuju. Ale, jsem něco slyšel.
Tady podle mě někde blízko je nějaká jeskyně velká. Jak jsem hluboko. Takže to je tamhle. 65, to už... To už by tady nějaký jeskyně mohly být ve okolí, ne? Tady jako putou, jak to snad nemůže být to považovaný za místnost, abych se musel dávat dveře, ne? A další level, hurá. Což nic to nemění na tom, že mám hlad. Jak teda v reálu, tak v Minecraftu. Jo, já jsem zpátky. Každopádně teda došel mi krumpáč. Takže se musím vrátit nahoru. Což mi zase teda ubere nějaký jídlo. Nějaký hunger bar. To je to, co to bylo za... to je jedno. Děkuji den. Tady nic nepotřebuju přepalovat, to si schovám sem, nějaký koblosy se taky hodím. Dělám si zase dva takovým páčem. Tak a toho dřeva fakt mám málo, to já tady mám hlínu. Mám nějaký jungle sapling, nějaký oak sapling, kakao. Mě štve, že z toho kakao samotného nemůžu nic udělat, něco, co by se dalo jíst. Že prostě nemůžu jíst třeba to kakao, to nemůžu, že ne. Nemůžu, no, jsem si říkal. Každopádně teda, něco aspoň tam dole zasadím. Ne, jsem špatně pochopil. Dole až. Ne tady, tady ještě tu hodinu dávat nemáš, ty. No. No, tady jsem nechal otevřít, to bych asi taky úplně neměl. Tady to teda ještě trošku zvětším, tu místnost. A zasadím sem strom, aspoň jeden. Nevím, proč jsem si vzal sebou to kakao. Já jsem si myslel, že ho hodím na ten strom, ale jak ho mám hodit na ten strom, když nemám, když ten strom ještě není vyrostlej, ne? Přece. Myslí trochu, ne, šéfe, jo. Ach jo. A fakt já za chvíli začnu umírat na hlad, což se mi úplně nelíbí. Jak na jakou hraju obtížnost na normál, no, to je v pohodě. Se dá. Ale chci jungle nebo oak. S tom zasadím oak. Ten by tady mohl snad nějak vyrůst trochu. Jo, a jdeme teda pokračovat tady. Ocenil bych, kdyby se tohle nepočítalo jako místnost. A když se to nepočítalo jako místnost, tak já to nějak tady zazdím to okolí a bude to. Jestli umřu, tak nebudu moc najít své to s domeček, to jo. Což není úplně dobrý. Tak, takže tohle to tady zazdím. Aby se nemohlo říct, že tohle je místnost, zazím to třeba gravelem, že ten k ničemu nechci. Můj zbytek už dodělám tím koblem. Tak. Tak jo. A pokračujeme dolů. Tak teď už nikdo nemůže říct, že tady je nějaká místnost, která by neměla dveře, ne, přece. To nevím jak dlouho. Já vím, že to dělám úplně furt, ale prostě zase nevím jak dlouho nahrávám. Zase jsem si
když jsem začal, vůbec nekouknul na čas. Vůbec jsem si nenastavil žádnou časomíru. A já se bojím, že tady, když teďka kopnu tu hlínu, tak se zase dostanu ven. To je přesně něco, co nechci. Na jaký jsem vejšce? To je... 24? Aha, 24, dobře. Ne, jsem jinde, 59 tady. Je možný, že v 59 se prokopu ven. Tam jsem se rozhodně neprokopal. Ale tak já si tady, no, prokopu tady trochu hlínu. Za prvý se mi hlína bude potom hodit. A za druhý... většinou, když je někde takhle hlína, tak pak někde třeba bývá nějaká jeskyně. Což by se mi docela jako hodilo. Hele, železo! Jo! Paráda, to je přesně to, co potřebuju. Že když budu mít nějak teďka nějaký železo, tak potom ve chvíli, když si udělám... Ne... Kdy najdu nějakou jeskyni a tam najdu opravdu nějaký ten zdroj té čisté vody, tak si budu moc tím kyblíkem hnedka nabrat. Myslím, první, co udělám ze železa, je kyblík, ale asi jo. Protože vodu budu potřebovat i na to, abych zavlažoval. Mám 3 železa, výborně. To je akorát na kyblík. Tak to já se vrátím k tomu. Nevím, jestli z tohohle z toho udělat místnost, nebo ne. Tak to tam je. Tam přidělat dveře. Mám hrozně málo dřeva totiž, ale... Tak šup, tebe dáme vypalovat. Zbych ty tam by stačil jeden... Ne, takhle. Vlastně už ani nepotřebujeme, tak. Zatím určitě můžu vrátit sem, ale to taky asi... Ty hlíny tam vrátím, ale to nepotřebuju, flint taky nechci, schody teďka taky nechci. Tam. Vlastně ty zásoby už začínají docela krátit. Musím si udělat lopatu novou. Teď si udělám další krumpáč, to se vždycky hodí. Pochodní mám zatím dost, teď si udělám ten kyblík. Tak. A to by zatím stačilo. Já už fakt ale budu brzo potřebovat nějaký jídlo, protože jinak bude zlé. Fakt bych nechtěl umřít. Tohle to zatím nebudu počítat jako místnost, beru to jako chodbu. Což vlastně je, je to prostě chodba někam. Ale no tak... Ach... Gravel... No, to nikam nevedlo. Ach jo... Počkat? Slyšel někde skeletona. Tady kopnu trošku kousek někam. Víme, jestli budeme mít štěstí, jo. Ale slyším skeletona. Slyším skeletona. Kde je? Počkej, odkud to přichází? Ale tamhle otať asi. Ne, tamhle otať. Tady je. Výborně, našli jsme jeskyni. Paráda. Přesně to, co jsme potřebovali. Teď jenom doufám, že mě skeleton nezabije. Je, ale tohle je blbý. Tady ta jeskyně propojená ven. Tak to rychle musíme pryč. Musím zahodit tady ty dva šípy. A musíme rychle pryč.
Bo ne, tady ta pochodovnička je vlastně kontaminovaná, musíme rychle pryč. Zazdít. Pořádně. Takhle. No. Jo no, ale já slyším dalšího skeletona někde. Já zkusím tady kopnout trochu ještě sem. Hele. Tady to vypadá na pořádnou jeskyň. Umři, umři. Hele, tam byl ten netopír. To je nový mob. Umři, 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 tak. Ty, další, tak kolik jich tam je? A já vlastně mám jídlo. Umři, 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 a sakra, já umírám, já umírám. Já umírám, já umírám, já umírám, já umírám, já potřebuji něco jíst, něco, úplně cokoliv, cokoliv, něco, něco rychle. Prosím, něco jíst, něco, ne, ne, já nechci, ne, ne. Ne, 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 ne. Aha, to jo. Já tady nemůžu umřít na hlad, protože jsem v normálu. Aha, to jsem nevěděl, že na hlad se umírá jenom v hardu. No, zajímavý. Jak z těch netopírů zatím vůbec nic nepadá, ani expy. Ale každopádně tady ta jeskyně je dobrá, co jsem našel. Koukni do toho železa. To je paráda. Tam málem jsem umřel, což se mi vůbec nelíbí. Kdybych hrál na hard, tak už jsem mrtvej. Ale tak... Takhle se tak přežili. Tak já si tady teďka natěžím tady to železo a tamhle ještě hromada uhlí. Dám si to všechno vypalovat a to je dobrý nález tady ta jeskyně, to se mi líbí. A myslím si, že teda tímhle s tím bychom mohli dnešní díl ukončit. Takže mějte se pěkně a uvidíme se u příštího dílu naší apokalyptické série. Čau!